Impulzem k založení neformálního klubu filantropie byl fakt, že se Jihomoravské komunitní nadaci v roce 2016 podařilo oslovit významné dárce, kteří na myšlenku filantropie reagovali velmi aktivně. Právě proto ředitelka nadace Zlata Maděřičová naznala, že na Břeclavsku nastává situace, která dovoluje věnovat se filantropii také po odborné stránce. A dneska tady chceme založit takový neformální klub filantropie a filantropů. To je lidi, kteří dneska už na Břeclavsku jsou známí jako filantropové. Proto jsme si vybrali i My Hotel v Lednici, protože jeho majitelé, manželé Cibulkovi, jsou tady, myslím, že dostatečně známí jako filantropové. Útulné prostředí My Hotelu Lednice poskytlo azyl první neformální schůzce, jejíž účelem bylo především seznámení členů a ustanovení jejich možností v klubu. Manželé Cibulkovi, majitelé hotelu, se filantropii věnují již několik let také prostřednictvím jejich nadačního fondu Ledňáček. Nadační fond Ledňáček vznikl v roce 2008 jako iniciativa místní na shromažďování peněz pro potřebné. Myslím, že za tu dobu se nám povedlo pár pěkných akcí a tady touto akcí se snažíme navázat. Ono se říká, že člověk je dospělý v momentě, kdy přestane myslet na sebe a začne pomáhat jiným, že? Takže nevím, kde se to v nás bere, je to takový pocit sounáležitosti, si myslím, ale rozhodně to patří, jak řekl, k vyspělému kapitalismu, kde lidé mají vydělávat peněz, mají si skutečně ten život dovolit si užívat, ale u toho nesmí zapomenout na ty, kterým třeba to štěstí tak nepřálo a kteří jako třeba mají nějaký handicap nebo prostě jsou věci, za které nemůžou, že přesto si myslím, že na tom světě by se mohli mít trošičku líp. Partnerem Jihomoravské komunitní nadace je Česká škola v Atlantě a neformální schůzky se zúčastnila také její zástupkyně Monika Winterlíková. Můžu říct, že za poslední rok, kdy spolupracujeme s Jihomoravskou komunitní nadací a Českou školou Atlanta, tak co jsem obkoukal za ten poslední rok, můžu říct, že pro ty dárce je vždycky hodně důležité, aby věděli, kam ty peníze jdou a samozřejmě se nějakým způsobem chtějí spolu podílet na tom rozhodnutí, kam to všechno směřuje a chtějí o těch projektech vědět a chtějí se na nich podílet, takže určitě vytvoření nějakého neformálního klubu by bylo vítané i v tomto případě. Vznikající klub filantropů, jež bude fungovat při Jihomoravské komunitní nadaci, by měl být neformální, bez nutnosti registrace, přihlášek nebo členských poplatků. Určitě bychom chtěli, aby ten klub byl velký a vlastně Břeclavsko a Hodonínsko by si zasloužilo velký klub filantropů. A takže ty lidi sem budeme zvát a budeme jako je aktivně vtahovat do těch našich projektů.